Tak, takže ahoj, já jsem Kuba, my jsme Kavárna podcast a jelikož dneska máme fotbalový téma, tak takovým nepravidelným účastníkem, nebo možná i pravidelným, bude právě Martin Tran z agentury FHSEA, zakladatel. Tak čau, Marťas. Zdravím, těším se na to, těším se na vzájemnou spolupráci a zdravím všechny posluchače. Ano, ano. A můžeme hned představit dnešního hosta a tím je... Dominik Janošek. Tak, slyší fanfáry. Slyšíš, že? Slyší fanfáry. Jo. Tak, a teď jsme, jak máme být. Pěkně náš host uprostřed. Super, tak, zdravíme Dominiku. Ano, ano, zdravíme, zdravíme. Zdravím všechny, zdravím, zdravím. Tak, Domino, ty to máš vlastně teď v bredě 10+6, což je wow a gratulujeme samozřejmě, že se ti tak daří. Ale my to chceme vykopnout vůbec tím začátkem, protože když se spekulovalo o tom, že bys šel do druhé holandské ligy, tak to bylo i dost stylem, tyjo, co bude dělat v druhé lize, teď tady se mu prostě daří, se tam někde zakope a tak dále. Nevím, jestli si to i vnímal ty, tady ty komentáře, nebo odborníků, nebo lidí, co o fotbale se zajímají. Jo. Asi lehce, jo. Vnímá. Jasně. Teď se ukazuje, že to vlastně byla správná cesta, že jsi vydal do Holandska, protože i podle Instagramu všeho tak je vidět, že tě mají lidi rádi, že ty jsi je tam oblíbil a že to prostě celkově sedlo. Tak se pojďme dostat na začátek vůbec té debaty, jak to vzniklo s manažerama, případně i s tátou, který jako dělá do fotbalu. Tak prostě zrovna do té tvé cesty dali NAC Breda. Ale to bylo úplně jednoduché. To bylo tak, že jsem nějak chtěl využít té jakž tak dobré sezony v Pardubicích, vlastně co byla minulá. A nějak jsme byli tak nastaveni s manažerem, že by, kdyby byla nějaká možnost zahraničí, takže potom šáhnem. A Breda se vlastně ozvala, byli tam ještě nějaký jiný mančaty, ale nebylo to nic konkrétního, jak Breda, ani ten enormní zájem jako té Bredy nebyl nikde jinde, takže to bylo úplně jednoduché. Já jsem byl vlastně tak nastavený, že si chci někdy v kariéře zažít to zahraničí, takže jsem rád, že to takhle dopadlo. Mm. A když to vstoupím, přesvědčilo tě i třeba to, jaký oni měli vize, představy a tak dále, protože jsem koukal, že jo, útočíte na, chcete vlastně asi postoupit, že jo, do první ligy, tak vlastně oni už přišli s nějakou vizí a tak dále, s nějakým konceptem, což tě přesvědčilo v to, že ačkoliv je to v úvozovkách, že jo, jak říkal Kubas na začátku, že někdo na to mohl pohledit trošku skepticky, tak i to tě přesvědčilo nějak to, že přestože to je druhá liga, tak do toho půjdeš? Jo, to určitě, tak jak jsem říkal, ten zájem byl fakt velký, dokonce jsme měli i s vedením videokol před tím samým přestupem a říkali mě vlastně, jak to se mnou vidí, na jaký post a tak. A hlavní cíl byl ten postup, tak to mě taky strašně lákalo, viděl jsem i o Bredě, jakože o klubu několik videí, jak tam chodí, jaký jsou tam fanoušci, takže vůbec jsem neváhal ani vteřinu. Takže teď už je po góle. Tak. jo, je to tak. Ano, teď jsem viděl, to je velmi zajímavý účet, hodně sledující, 4-3-3, nebo 4-3-3, asi anglický jo. Účet, a byl jsi tam? Tak to. Jo, ale tak tam mohli dát kolikoliv jinýho, ale, ano, ale ano. Je to dobrá fotka, tak tam dali mě. Ano, ano. A kde jsi na to došel, tady na to gesto? To jsi někde obkoukal od někoho, nebo tak slavíš goly? Ne, mě to tak napadlo, že vlastně oni si říkají Yellow Army, takže mě napadlo, že budu takový soldier, takže budu salutovat po každým gólu a chytlo se to a doufám, že těch gólů bude víc. No. Ale gólu máš 10, takže je to docela častý. Ale určitě častý prostě je omývání, jaká je vlastně kvalita té druhé ligy, protože si myslím, že český divák jako úplně si nenaladí z první dobré prostě druhou holandskou ligou, jestli Arena Sport, jestli dává ne, holandskou, to dává ale nevím, jestli... Jo, jestli první ligu, tak zkus nám to přiblížit, jaká je kvalita porovnání asi jako z naší a třeba kde byste vy případně se motali u nás v lize. Je to tak jako v porovnání s českým fotbalem takový těžší. Jako když to takhle
vezmu, tak asi to není tak taktický tady. A co se týče individuální kvality třeba na míči, tak třeba ta holandská druhá liga je tady v tomto ohledu jako kdyby lepší, jakože to spíš je to jako kdyby taková liga pro mě, že to je spíš takový jakože fotbalovější, furt se něco děje, je to nahoru dolů, než nějaký taktický bitvy, nějaký vyčchávání v bloku, jak je to v nějakých zápasech v České lize, tak to není, takže asi největší rozdíl vidím tady v tom, že Česká liga je taková víc do té taktiky, organizace hry, a tady je to fakt vyloženě nahoru dolů, furt se útočí, furt se něco děje. Já jsem koukal, že jsou tam i vlastně Bčka těch prvoligových týmů, tak je to na tom nějakým způsobem znát, nebo je ten vršek třeba nějak odskočený a pak jsou tam tady ty Bčka, který se tu nějak vyrovnávají a spolek je takový, že už je to kvalitou zase úplně někde jinde, nebo je ta soutěž celkově vyrovnaná? No je to hodně vyrovnaný, protože myslím si, že aj je to takový typický holandský charakter jakože lidí, že oni jsou takový, když to přežijem, takový flagmoši, že jim to je jedno, a takhle to vypadá i na tom hřišti, že jim je fakt jedno, o co se hraje nebo jak se hraje, oni si jdou fakt vyloženě zahrát jenom fotbal a každý ten tým má neuvěřitelnou kvalitu jako na míči, takže se nebojí nic ztratit, rozehrává se každý balon odzadu, takže někdy je to i o štěstí v těch zápasech, že každý může porazit fakt každýho, takže ten každý zápas je vyrovnaný, akor ty young týmy, no, protože to jsou 20-letí kluci, 18-letí kluci, který se jdou jenom předvést a nemají vlastně co ztratit, jenom totálně bez stresu, bez nějaké paniky, protože když to řeknu blbě, oni vlastně jim jedno výsledky, jim jde hlavně o to, že vydou tu hru, takže určitě jsou nejtěžší zápasy fakt proti těm young týmům. Tak si říkal nejtěžší zápasy, já teď koukám 26, AZ, 1-3 Utrecht a 8 Ajax, takže tě teď čekají tři máme, tady tady. Máme, to jsou, jo. Oni, jak jsem říkal, no, oni jako měli bychom na 100% jako proti ním vyhrát, ale jsou to fakt to nejtěžší zápasy, je to vyloženě tak, že oni jak nejsou ještě nějak moc vyspělí, tak fakt ztrácí někdy úplně laxně míče a z toho pak těží jako ty zkušenější týmy, ale jinak na míči to je fakt neuvěřitelný, protože ty kádry young týmu jsou z 80% kluci, co naskakují třeba do prvních týmů nebo chodí na lavici, takže ta kvalita je fakt, fakt skvělá. No. Já jsem se i koukal, stadion 19 tisíc, vlastně poslední zápas necelých 16, pak jsem se díval zápas 18,5, 17,5, takže fakt jako schodí plnej dům, tak to je hustý, no. To si musíš užívat, tu atmosféru. A je to pak no, i znát po zápase ve městě a tak dále, když třeba ty někam jdeš, stane se, že fanoušci poznávají a tedy, protože to tam bude asi běžný, ne? Jo, hlavně tady to je, jako kdyby tady žije nějak 180 tisíc lidí, ale to fakt malý městečko a každý se tady, každý zdá, mě přijde a oni tady fakt do fotbalu jsou totální fanatici, oni se prostě celý týden těší na to, kdy v pátek po práci na konci týdne půjdou na fotbal, zařvat si za fanděci, takže berou to úplně jinak, jak někdo třeba v Česku, jako oni fakt ten fotbal tady mají na prvním místě a v Bredě, to jsou úplně jako fanoušci, jsou totální fanatici. No. Tak hlavně, když říkal Kuba, že chodí 16 tisíc, tak to šestina města jde na zápas, když je zápas. Šestina města. což je neskutečný procent. Mm-hmm. A máš tam nějakou... No, promiň. Kuba, povídej. Já jsem jenom, jak jsi říkal ty fanoušky, tak je to teda tak, že prostě jdeš do té restaurace a jako přijdou ti 3-4 lidi říct, ať se daří v zápase, jako je to až tak? Jak který den, když jsem šel třeba na kopě jeden den v supermarketu, tak normálně kluci se tam s váma fotí nebo takhle a jinak třeba většina těch číšníků v těch restauracích nebo v těch různých barů už vás znají, protože to jsou taky jakože obrovští fanoušci, to, co chodí pravidelně na fotbal, takže je to spíš to, že jsou to fakt jako kdyby fanoušci, no.
Jasně. Navíc asi ty, když někam chodíš, tak máš asi nějaký, ne, většinou to kluci mývají, že mají nějaký oblíbený podniky, kde kam furt neustále chodí, takže ty pak ty lidi poznáváš, že jo, víc, víc a víc asi a vracíš se na ty stálý místa. Jo, jinak to mě zajímalo vlastně i nějaká vlastně třeba co ta kabina, jako oproti samozřejmě Česku, tak tam pravděpodobně víc cizinců, víc jako mixu nějakých národností, tak jestli se tam mluví anglicky, jestli ty nějak víc se začínáš učit holandštinu a tak dále, já jsem byl před lety na výměně pobytu, jo, v Holandsku, takže vím, že tam už 15 všichni uměli anglicky úplně perfektně, ale jak říkám, je tam mix vlastně těch cizinců v tom klubu, tak jak to vlastně máte? Ale normálně jako holandští kluci mezi sebou mluví normálně holandsky, ale jinak je tam převážně fakt ta angličtina, protože teď už je nás tady cizinců nějak kolem 10, takže všichni se všema se bavíme vyloženě fakt anglicky, všechny meetingy nebo videa ohledně zápasu, tak jsou taky v angličtině, což je super. A jinak, jak si říkal, no tady prostě každý totálně perfektně umí mluvit anglicky, ale to třeba jsou už šestiletí kluci a tady potkám někoho třeba na ulici a normálně se mnou úplně hned přepnou do angličtiny a baví se úplně šestiletý kluk, úplně v klidu se mnou anglicky, nebo když jdu do supermarketu a řeknu 70leté prodavajce, ať přepne do angličtiny vlastně. A úplně v klidu, jako klidu. Já jsem s tobou taky překvapený, jak to mají nastavení. Tenkrát jsem si říkal, že to jednou dojde i k nám, ale ještě se to nestalo. Zatím ne. A je vidět, že vlastně ta druhá liga, teď tam šel reprezentant za tebou slovenský, že? Martin Kostelník. Teď šel do Václav Sejk, vlastně do Rody, takže to vypadá, že je takovej tady z našeho regionu takovej expanze, jak bych to řekl, do druhé holandské ligy. Že jsi tam udělal tu cestičku, asi, vyšlapal. Jo, asi jsem tady otevřel nějaký trh, no. Ano. Na český klub. Já aj vím, že vlastně Brda se dlouho už aj v létě se zajímala o Ondru Zvezlýho, který teď šel do Slavie. A sledou nějaký kluky z Česka, no. Protože tady nějaký agent, co spolupracuje jako kdyby s celou druhou holandskou ligou, tak pravidelně jezdí jako na český zápasy, takže dává si různý doporučení a tak, jak to chodí a tak by se to nějak mohlo začít. Očpuntovali a ta cestička bude otevřená, tak to hlavně samozřejmě držíme všem klukům, aby se poštěstilo, když slyšíme vlastně, jaký to tam teďka je od tebe. A co vůbec vlastně, než si tam šel, že, tak si, jak si říkám, mluvil se s tím vedením a tak dále, určitě si možná mluvil i s trenérem. A když si přišel, tak vlastně nějaká ta skladba toho realizačního týmu, jestli nějaká třeba změna oproti tomu, co jsi byl zvyklý ve Viktorce, přece jen Viktorka je velký klub, má už taky to zázemí jako dost rozsáhlý a je tam o co se opřít a patří k tomu samozřejmě k té topce v Čechách, tak vlastně, když to porovnáš teďka třeba s tím holandskem, tak je to na podobné bázi, nebo jsou tam nějaký rozdíly, dá se to porovnat a tak. Jo, je to vyloženě skoro stejný, jak třeba s Viktorkou, když to porovnám. Když to porovnám třeba s Pardubicema, tak se to moc nedá porovnat, že ten realizační tým, nebo co se týče aj těch masérů a fyziků, tak to se moc nedá srovnávat s Pardubicema, ale co se týče Plzni, tak Plzeň je úplně na skvělé úrovni, co se týče tady toho, a tak si myslím, že to je hodně, hodně podobný. No. A vlastně ještě mě napadla myšlenka, ty jsi žil z toho ročníku těch 98 z té 20, vlastně, kde s tebou hrál konec konců i Sáďa, který v Holandsku žil, působí. Když tam šel, nějak jsi to konzultoval i s ním, třeba nejen ten fotbal, ale třeba i ten život a tu kulturu a tedy. Byl vlastně někdo, komu si třeba si zavolal a vyptával ses na to? Ale upřímně jsme si nějak nedali vědět. Já vlastně jsem byl rozhodlý tak a strašně natěšený pro to zahraničí, že by mě nic neodradilo, takže jsem se ani nějak moc nevyptával a ten přestup byl docela takovej rychlej, že manažer mi vlastně zavolal, že je zájem, jestli by mě to lákalo. Já říkám, že jo, super, že bychom se mohli spojit s tím vedením, jak jsme vlastně ten videokola hned za dva dny jsem letěl vlastně to podepsat, takže nějak jsem ani moc nestudoval, jak je tady život nebo tak, ale co jsem se ptal třeba nějak kamarádů nebo s Kamilem Váckem jsem se ptal, že Holandsko je na žití fakt skvělý a hlavně
je to zahraniční fotbal, tak ať to jdu zkusit, že už jindy možná nebude, že možná už nikdy nebude nějaká možnost třeba nějakého zahraničí, protože teď už v tom zahraničí a i ty týmy spíš koukají po těch jako mladších klucích. Že sice je mi 25, ale už na ten zahraniční fotbal jako nejsem tak zajímavý, si myslím, jako kdyby v věkově. Takže já jsem vůbec neváhal, ale to jsem potom. Je fakt, že máš pravdu, no, že když vlastně většinou se ptáváš, když se tě někam extra moc nechce, nebo když váháš, ale jak říkáš, že jsi měl jasno, tak to bylo asi hotový rychle. A konec konců Kamil má hodně asi odžitou procestou a tak dále, tak taky dokáže asi říct co, jak a tak dále. No. A vy jste se bavili o tom realizáku a tam je čistě holandský realizák u vás? Jo, všichni jsou z Holandska. Vlastně jenom když jsem sem nastupoval, tak hlavní trenér byl Němec, ale vlastně toho po 4 kolech nebo 5 kolech vyhodili a teď už je tady úplně čistě holandský realizák. No. A ještě jsi bavil o tom životě, tak jak se vám teda žije, podle samozřejmě sleduju tebe na Instagramu, Snowbanku, Žandu, takže ta pendluje mezi Českem a Holandskem, tak jak se vám tam líbí? Jako by to město přímo. Já jsem mi viděl nějaký fotky, když byl Buchyť za tebou, tak jako vypadalo to moc hezky, působilo to na mě jako takový útulný město. Jo, a tak tady máme už za sebou několik výletů po Holandsku, takže vypadá to, ty města vypadají fakt všechny skoro stejně, no, jsou to takový ten typický holandský život, no, uličky, malý, křivý baráky, ale my to máme fakt rádi, ta příroda tady kolem na venkově a ty baráčky, jako máme to fakt rádi a že se nám tady parádně, no. A zkus ještě nám trošku říct, protože když jdeš do zahraničí, tak to není jenom, že přestoupíš do toho klubu, ale je spoustu zařizování, musíš řešit, já nevím, jak tam dojedu, kde budu bydlet, tak jaký je tam servis v rámci tohoto a případně mě to zajímá i tím, že dělám do financí, tak jak to bylo s tímto, jestli třeba ti někdo založil účet, řekl třeba, tak já nevím, je tam daný, že tolik a tolik třeba ti někam budeme jako posílat, tak jestli to můžeš tady to říct, co všechno teda se schovává za tom, že český hráč jde do zahraničí. Když jste vlastně v té Evropské unii, tak to je docela jednoduchý, to jenom jsem tady přišel s vedoucím týmu do tady na nějaký jako kdyby úřad, když to takhle mám říct, a zařizoval jsem si tady nějaký papír, abych byl tady jako kdyby zaměstnanec a měl tady trvalý bydliště, kde vlastně teď mám byt. A to bylo víceméně všechno. A co se toho účtu týče, tak to ani nemusíš mít nějaký holandský nemusíš účet. Nemusíš vůbec, tak. Aha. Ale je to samozřejmě lepší, protože když nemáš jako kdyby na eura účet, tak je to lepší si to tady zřídit. A to bys teoreticky si mohl i český účet udělat si eurový účet k tomu, že? Ale udělal jsem si ho tady a ze vším ti tady pomáhá, nebo s každým hráčem, kdo přijde nový, tak vedoucí týmu, který s tebou objíždí, jako kdyby ty úřady a tak, takže ze vším se můžeš obrátit na ně, no. A je to daný i jak, ještě poslední věc tady k tomu v Belgii, protože tam vím, že vlastně klukům část výplaty vlastně vezmou a teď nevím, kolik je to přesně procent a dají jim to třeba za 5, za 6 let, kde se s tím ještě něco jako potom dělá, hodnotí se, to je něco takového i v Holandsku? Jo, je to tady, je to nějakých, myslím, že kolem, je to nějak kolem 20%, nevím, kolik to je přesně, ale tím, že v těch mužských kategoriích už si to můžeš zvolit, jestli ti to budou odkládat nebo ne vlastně. Aha, takže ty si řekneš jako buď jo nebo ne. Já si myslel, že to je plošně daný. Nevím, jak to je přesně v té Belgii, jestli to tam mají taky jako možnost a to. To je vlastně něco, co se je bavíme. To nějak stejně, je to možná nějak stejně, ale ti... Vím, že kluci, co jsou mládeži nebo nějak do 18 let, tak to musí mít povinně. A pak si můžeš vybrat, jestli
po kariéře ti to pošlou zaraz, jako kdyby tu částku, nebo ti to vyplácí nějak do konce života, nebo po dobu třeba 10 let nějakou částku měsíčně. A jestli ještě to u toho téma můžeme chvilku zůstat, protože já znám lidi, co to s tebou řeší vlastně v Česku, z Rajhradu, tak ocenil bys něco takového, že samozřejmě si o tom i bavíme v klubech i jako u nás, aby něco tak plošně bylo. Myslím si, že jako nakročený k tomu nemáme, ale jestli bychom to jako měli udělat, nebo jaký máš na to názor? No tak já si myslím, že určitě, jako, že korporty jako mladí kluky, to je skvělý si třeba ušetřit nějakou kačku a mít něco třeba po té kariéře, nebo když se zraní, tak bude mít nějakou aspoň rezervu nebo něco a naučí se nějak pracovat s těma penězma a takhle. Jako znám několik případů, co se mnou kluci hrávali ve Zbrojovce, co teď jakože pracují, že jo, od výplaty k výplatě a třeba kdyby ten systém byl nějak nastavený takhle, jak to mají tady v Holandsku, tak by se měli daleko líp, no. Jo, super, to mě jenom zajímalo, protože o té Belgii vím, takže je to i v Holandsku, ale musíš si vlastně říct, jestli ano nebo ne. A já si myslím, že to je konec konců možná i v Anglii, kde to je taky podle mě povinný, že ty hráči musí takhle mít a je to automaticky. Jo. Myslím, že mi to říkal Alda Matějů, že se o tom zmiňoval. No a ten realizák, jak je velký vůbec, protože v tom zahraničí bývá hodně ten jakoby ansábl lidí okolo, tak jak to je, kolik kondičáků, maséru, je to rozdíl proti Česku? No je to tak, jak jsou Plzni, no, nevím, jak to funguje v první lize, jako ty nejlepší týmy, jak to tak je, ale je to fakt, jak z Plzně tady, jsou tady dva asistenti, jeden hlavní trenér, trenér golmanu, někdy vypomáhá trenér golmanu ještě jeden a střídá se tady asi nějakých 5 fyzioterapeutů. To jsou takový, jsou jako kdyby ale člení, co vydáme jako kdyby každý den a pak jsou samozřejmě, já nevím, třeba 3-4 doktoři, pak různí videoanalytici, pak mentální koučku tady máme, takže je to něco jiného. No. Já zase z jiného soudku mě zajímá, když tam je teďka vlastně s tebou ten Martin, je to určitě příjemnější, že se v kabině bavíte s někým takhle, tak jakoby trávíte spolu hodně času, nebo jak to vlastně máte? Protože já vím, co jsem zvyklý, že když kluci tam mají takhle někoho blízkého, tak i třeba bydlejí blízko sebe, podnikají společně ty a je to vlastně dost docela příjemnější, přece jen když se nedaří, že jo, tak si máš s kým zanadávat, že jo, když se daří, tak to máš s kým sdílet a tak dále, tak jako je to dost příjemný, tak jak to máte, jak to vnímáš? Jo, je to super, že můžu s někým prohodit československou konverzaci a nemusím jenom poslouchat holandštinu nebo angličtinu, tak je to super, ale jestli se nějak stýkáme víc, jo, třeba nějak po zápase si zajdeme na večeři nebo o víkendu, ale takhle v týdnu se stýkáme stejně jak s klukama, protože my většinou každý den máme sraz ráno na snídani a máme tam takovou velkou místnost, kde vlastně máme obědy, snídaně, vlastně všechno, tak to se tak bavíme všichni ze všema, že to není vyloženě, že bych s tím Kosťou seděl jenom sám někde mimo a jenom jsme se bavili spolu, no a vlastně každý den vypadneme nějak kolem druhé, třetí z toho tréninkového centra a zase další den to stejný. Takže že bychom nějak trávili navíc čas, třeba mimo fotbal, nebo tak to spíš až po těch víkendách. No. Takže vy to vlastně máte tak, že už ráno tam jdete, jako někdy z kraje brzo ráno, jo, v kolik třeba se tam spotkáte, někdy kolem 8, jo, a pak jedete až do odpoledne, jako ty, jak říkáš, ty druhý, třetí a pak máte, takže vlastně snídaní, oběd, všechno vlastně v rámci klubu. Jo, přesně tak, vlastně po 8 vždycky se vypravím z bytu a začínáme tam snídaní a pak je to podle programu, co vymyslí realizák. No, většinou to je nějaký video, pak se jde na individuální rozcvičení, pak hlavní část a po hlavní části je buď vždycky oběd nebo druhý trénink. No, to záleží vždycky na programu, no, ale většinou po těch 8:45 do těch 2 jsme každý den v tréninkovém centru. Tak to je i lepší plná varianta, že vlastně vám to začíná takhle skvěle ráno, než když by si tam musel někdy v 10:11, přišel si někdy v
pět, jo, tak máš rozbrzený celý den, takhle máte aspoň volný odpoledne, říkáš, ty můžeš poznávat krásy toho Holandska, kde je teda sice všechno stejný, ale je to hezký. Takže to vlastně máte jo, jako dobře, dobře udělané. Máš nějaký fakt, jakože už to je fakt jiný svět, že to je fakt jako úplně jiný profesionalismus, že? Jasně, že fakt máš striktně daný nějaký program, máš v tom zařazený i jídla a nejdeš třeba jak v Česku v nějakých týmech, že se sejdeš, já nevím, 9.30, v 10 začíná trénink a po 12 vypadne, že to je takový, je to něco jináčí. No. A vlastně tam bylo i to zapojení třeba toho mentálního koučíku, mě zajímalo. To je moje standardní jako člen realizáku, který je hráčům jako nějak naordinovaný, že k němu chodí pravidelně, nebo to jen pouze v případě, přesně, když se nedaří nebo něco, tak člověk tady tu pomoc vyhledá, může to pomoct, ale samozřejmě nějaký pravidelný setkání jsou zase úplně na jiný bázi, tak jestli to máte tak daný, jakože OK, teďka v úterý jdeš ty, ve středu jdete tady ta skupinka a tak dále, nebo jak to vlastně funguje? Ne, nemáme to daný, ale jestli někteří jako kluci chcou, tak určitě si s ním popovídá, ale jinak teď se nám poslední dva měsíce nedaří, takže ty meetingy máme často s tím mentálním koučem a máme to jakože fakt vyloženě celý tým, si sedneme do videomístnosti a různě se bavíme mezi sebou, jako co nám má pomoct pro sebevědomí, co nám má pomoct týmu a ty meetingy jsou fakt většinou jakože dvouhodinový, takže to teď jsme měli dokonce třetí už a měli jsme jednou týdně to míváme. No. A vlastně, jestli jsem měl na tvůj názor, ty jsi zastáncem to jako pro nebo proti, protože vnímám, že v českých klubech to není jakoby žádným vůbec standardem, jo, max třeba si typnu, jakože ve Spartě, ve Slávě něco takového mají, ale i tak si myslím, že vlastně ta doba tady u nás ještě taková, že ne všichni uznávají tady ten způsob toho mentálního coachingu. Troufám si říct, že to někteří jakoby z toho bodu můžou použít jako nějakou slabost, nebo můžou říkat, že to ty hráči nepotřebují, ale naopak si myslím, jako třeba já za mě, že to není na škodu, když si vlastně takhle s někým už povědět, kdo má třeba i jiný pohled, ví, jak to mají třeba i jiný hráči a tak dále, ale že to může vlastně naopak toho člověka nebo ten kádr celý, jak říkáš ty, celý ten mančaft posílit. Tak jak to vnímáš, jakoby ty, no? Ale co se týče, jako kdyby mentálního coachingu, jakože týmově, kdy sedíme v té videomístnosti, jako celý tým a bavíme se s tím mentálním koučem třeba o nastavení hlavy, jak reagovat na různé věci na hřišti a tak to si myslím, že by mělo být, nebo já to mám rád, ale co se týče, že by já bych si měl s někým sednout, s nějakým mentálním koučem z očí do očí, tak já na to moc nejsem a vždycky jsem byl takový typ člověka, který si na všechno musí přijít sám a vypotit si to v hlavě a takže co se týče jakože týmu nebo takhle, jak máme my tady nastavený vlastně toho týmového kouče, tak to si myslím, že je skvělý a dokáže aj celkově jako pomoct nějaké té auře tomu týmu nebo k lepším výsledkům, ale individuálně na to moc nejsem. No. Individuálně děláš sebe coaching. Ano. Ale hele, to má přesně každý něco. Ale spíš vůbec ta varianta, že tam ta možnost je, si myslím, že jako za mě skvělá, že případně ty kluci mají taky mít. A hlavně to ukazuje asi, jak říkáš ty, tu velikost a to ten profesionalismus, že jak říkáš, to, co jsem teprve teďka v začátku řekl, tak tam máte fakt zařízené věci od A po Z, jo, to bych jako upřímně, já bych to třeba v klubu, jako třeba v druhé věci úplně takhle nečekal, takhle komplexní a je to teda za mě jako milý překvapení. Domino, víš, z jakého období si tě já pamatuju? No, asi když jsem hrával za Vyškov s tým bráchou. Ano, 09 ročník, nebo 2009, 2010, to by bylo asi 12. Tebe si vzal Jara Lukášek, že, do Vyškova. Jo. A řádil si dva roky ve Vyškově u nás tady. Jo. Z Drajhradu. To bylo skvělý, vlastně to byla moje taková první zkušenost, jako kdyby s takovým jako kdyby větším fotbalem, protože jsme hráli vlastně tu Moravskoslezskou tu ligu a hráli jsme proti Baníku a tak, takže to byla pro nás taková první zkušenost a tam jsem se naučil prohrávat, protože každý zápas jsme dostávali asi 12-0. Takže tam jsem se naučil prohrávat, v té době to nenávidím.
Vlastně my jsme se teď bavili o tom, že teď je to 10 plus 6, daří se všechno, ale ty jsi zažil i období, kdy se nedařilo, kdy už jste si dělali i na Instagramu s Žandou srandu, že jste víc ve stěhovacím autě než doma, že to bylo z jedné strany republiky na druhou, tak spíš jak tě to tohle zocelilo, protože právě tady ty pády, jako možná proto, že si tohle zažil, se dneska třeba daří tak, jak se daří. Tak jak tady na tu dobu vzpomínáš? Nebo spíš myslíš si, že to je tím, že prostě to nebylo vždycky růžový, tak právě dneska jsi třeba vděčný za to, co je, a prostě makáš a dáváš do toho všechno? Jo, určitě si myslím, že to má hodně velký vliv, že těch zkušeností fakt mám dost, a i skrz ty týmy, který jsem prošel, a na každý to období fakt vzpomínám jakože jen v dobrým. Tam jakože nebylo by to nějak, že bych se třeba výkonnostně nějak kopal za uši, ale nikdy jsem neměl takový čísla, jako mám doteď, ale taky jsem k tomu nějak musel přijít, ať já v mé hlavě, nebo někdo mě k tomu musel pomoct, třeba v Pardubicích trenér Kováč, takže na ty období fakt vzpomínám moc rád, a myslím si, že to je, že každý si třeba řekne, že jo, on byl v každém týmu skoro v republice, on vždycky v každém týmu musel mít nějaký problémy, ale já to beru tak, že prostě to jsou zkušenosti k nezaplacení, a každý ten tým mě vždycky něčemu pomohl. A když se dívám právě na to CVčko, tak ty jsi to nevzal třeba od Moravy postupně do Čech, ale ty jsi byl Slovácko, pak si to vzal na druhou stranu do Plzně, Boleslav, pak zase zpátky do Zlína, pak zase Viktorka, pak do Ostravy, takže ty musíš mít ty dálnice hezky procestovaný tady. Jo, a hlavně ty hostování aj hrály strašnou roli, že v té době jsem jezdil na každý stras reprezentace, a prostě jsem potřeboval hrát, že v té době jsem fakt byl ještě mladíčkej hráč a chtěl jsem co nejvíc hrát, a když některý tým řekl třeba v Boleslavi, že se mnou nepočítá, a já jsem viděl, že nebudu hrát, a měl jsem třeba měsíc před Eurem, tak na poslední chvíli mě manažeři nebo někdo musel najít nějaký jiný tým, kde bych mohl hrát, a tak jsem třeba upekl ten Zlín, a takhle to chodilo, prostě ty hostování, no. Že to nebylo nějak jako, že by se mi tam vždycky nebo nějak nelíbilo v tom klubu, kde jsem byl, ale vždycky to mělo nějaký důvod, který jsem nechtěl, no. Já bych se chtěl zastavit, co jsme říkali první, Zbrojovka Brno, ty seš odchovanec, díval jsem se, první start za Zbrojovku si měl proti HFK Olomouc pohár, potom to vlastně bylo v lize. Ale je to vlastně, když si vezmeš, ty seš typický příklad toho odchovance Zbrojovky, který už vlastně ve Zbrojovce není. A takových příkladů je víc, bohužel. Je to tak, no. Já už ani nevím, jestli někdo ve Zbrojovce, možná jenom Kuba Šural, s kým jsem hrával, ale je to tam takový, až jsem z toho smutný, je to tam takový, co se týče těch mladých kluků a řízení nějak těch mladých kluků, je to tam takový blbý. Jako co se týče mládeže, tak to si myslím, že je furt jako na vysoké úrovni, ale ten přechod z mládeže do toho profesionálního fotbalu nebo do toho mužského fotbalu, tak tam to není tak zmáklý, no. Marťas, od tebe daleko, Zbrojovka, to To je hodně vítám do daleko, Čech. ale to my tady od Příbramy Zbrojovka je hodně daleko. Ano. Ale pamatuju si zápas Příbram, Zbrojovka, baráž. No, sestup, myslíš to teďka před pár lety, to bude, Ano, to ano, bylo ano. zajímavý, To bylo už. no? To byl ten dvojzápas, kde byl, to byl ten zášmik, Ano, no, takový ne? lehčí. Malinký, Takový malinký. lehčí. Ano, Ale trošku to to, tam to bylo. chtěl, chtěl jsem říct, na to si nikdo nespomněl, ale očividně to máte ještě v hlavách, bohužel, Tak jako tady regionální ale patrioti, to nejde zapomenout. Víš, jo, jak tyhle Elias hlavně Stadia. v té době jsem tam měl ještě, že jo, Laďu Krejčího, Tondy Růzka, jako kluky, s kterýma jsem fakt se
stýkal v mládí jako každý den. Chodili jsme i na stejnou školu, takže já jsem to sledoval hodně a navíc trenér byl Pavel Šuster, takže já ano, jsem to trenér ještě Šuster, no. sledoval hodně a moc jsem fadil, no, takže byl jsem trošku naštvaný po tom zápase. A já si myslím, že ta příběma to Brno tady těch soubojů mezi sebou měli trošku víc, že tam vždycky byli nemočení, ať už dole nebo nahoře, takže oni se tam potkávali docela dost často, takže jednou tak, no, ale jako taky jsem ten zápas viděl. Ty jsi vlastně zmínil Láďu, který je teda ročník 99, to si zase pamatuju, že byl přímý ročník s bráchou ještě v Podolí, na hřišti tam hráli, on byl vlastně pak posunutý za váma, Tonda Rusek, takže to byla jako úspěšná generace, protože spoustu kluků je na té nejvyšší úrovni, i třeba kluci jsou třetí, druhá liga tady v Česku, takže si myslím, že tam jste byli jako povinný ročník, ten 99-98 v té Zbrojovce zrovna. Jo, hlavně ten ročník fakt 99, ti kluci, ti byli fakt skvělí, tam dokonce hodně z nich ještě hraje fotbal, ale když vezmu náš ročník 98, tak tyjo, hodně si vybavu, kdo takhle ještě hraje fotbal na nějaké úrovni, jako. Myslím si, že fakt nikdo už, no. Ale ti kluci 9-9, tak tam vlastně Laďa Kryčí, Tonda Rusek, Ziklik, že každý aspoň hraje třetí ligu nebo druhou, no, jak si říkám. A kde jsi ty nabral takový to jako svoje v sebevědomí, že jsi řekl, jo, prostě já na tu ligu mám, na jaké štaci to bylo, prostě já budu ten, co půjde liga, co třeba půjde ven, kde jsi dostal takový to jako sebe, nevím, jak bych to popsal, jak bych to... Ty jo, ani nevím, nějak si myslím, že jsem si to ani takhle nějak neříkal. Tam ten zlom byl vlastně, kdy já jsem měl v 18. prasklý meniskus a to, měl jsem to v létě po posledním zápase a já jsem měl být přeřazený do juniorky, kde mě mělo sledovat Ačko, v té době vlastně tam byl trenér Habanec a měli mě takhle sledovat, ale měl jsem být ještě v té New Yorkce, kdyby měl jsem být posunutý, ale měl jsem praskat ten meniskus a zůstal jsem ještě vlastně s 99 ročníkama, jsem zůstal v 19. pod Pavlem Šustrem a to si myslím, že mě asi nejvíc pomohlo, že tam mě dal vlastně trenér Šustr, tam první, co mě řekl, když se dozvěděl, že zůstanu 19, tak mě řekl, že dostanu kapitánskou pásku a že prostě musím řídit tu kabinu. Takže to mě taky strašně pomohlo a nějak to byl ten přelom, kdy jsem si uvědomil, jestli budu hrát na nejvyšší úrovni nebo budu chodit pak do práce. Takže ta hranice je hodně tenká, že? Ještě, že se nešel do té práce, teďka můžeme říct. Ano, ano. No a vlastně tu sezonu jsem měl vlastně 21 gólů a byl jsem druhý nejlepší střelec celé soutěže a nějak v té době taky to nefungovalo dobře stejně jak tak, že o mě pan trenér Habanec skoro nic nevěděl, i když jsem měl 21 gólů, tak vlastně šéf trenér mládeže v té době byl pan Zajíc, tak mě doporučil vlastně do Ačka, jestli mě nevyzkouší na přípravu a mě ta příprava vyšla, zůstal jsem s Ačkem a pak jsem udělal ten přestup do Slovácka, no. A pak to bylo jak na horské dráze, no. Tam se mi povedli snad jenom 3-4 měsíce a přestoupil jsem do Plzně, no. Takže to už pak byla jenom horská dráha. No. Ano, ano, ano. No. A vlastně, když jsi říkal, tak že jo, ta štace, jak říkal Kubás, je pestrá ta tvoje, jak to vlastně ty máš jakoby s autoritama, s trenérama a tedy? Jsi takový ten, co, jak jsi říkal ty, že jsi takový větší svénáct, jsi se tím svým, jako rád máš nějakou tu interakci s tím trenérem, si to vyříkat, nebo jsi takový ten, že sklopíš, nechci říct, jako sklopit uši a jít za tím, ale jako takový spíš ten, který víc jako poslouchá tak dále, nebo jak ty to vlastně takhle máš? Ne, to já vždycky vyslýchám jako kdyby každého, nebo beru si každou radu k srdci a když se mi něco nelíbí, tak jsem spíš takový typ, co to jako dusí jako kdyby v sobě a nějak si to vyhodnotím nebo udělám názor na třeba na ty trenéry nebo na nějaký kluky jako sám v sobě, že to nedávám nějak
že to nedávám nějak najevo, takže jsem takový, že si každého vyslechnu a pak si to sám sobě vždycky nějak vyhodnotím a takhle to bylo, jako kdyby v každém klubu, no. Já vlastně, mě zajímalo, teďka trošku odbočím, že jsi říkal, že bys možná šel pracovat. Co by dělal Dominik Janošek, kdyby šel pracovat? Tý bogo. To ne. Teď kdybych měl z fleku říct, tak vlastně můj budoucí tchán, tak má stavební firmu, tak možná tam je to jistota. Když tak bych šel. Tam ví se pořád, Domino, takže to můžeš jako... Přesně. Máme tady trenér Kováč. Vnímáme to, že byl asi v tvé kariéře hodně důležitý. Jinak Marťas má ženu tady od nás, Vyškova, takže další člověk, který je navázaný na region, bývá tady často v posilovně, venku cvičí tady se ženou, takže jsem se s ním občas i bavil. Jinak jeho bych chtěl, abychom ho tady vyspovídali. Ty jsi řekl Marťas? No tak na tebe mluvím. Já nemám ženu z Vyškova. No ne, ale... Radek Kováč má ženu z Vyškova. Jo, takhle, já jsem myslel, že jsi to dobrý. Ne. Já jsem to tak pochopil, že jsi to myslel. Nemyslel. Jo. Říkám, že další, který má spojitost tady k našemu regionu, jo. Tak tam asi ta chemie mezi váma byla, že je Domino, předpokládám, že jste si prostě sedli a že tě posunul jako hodně. Jo, tak tam byl vlastně klíčový to, jako co se týče jak mě posunul, tak fakt, že jsem měl pod ním ty čísla, no, ty góly a tak, že herně mě fakt jakože posunul, nebo spíš obrátil z hru náma spíš ten můj herní styl, že dřív jsem byl fakt takový hráč, že taková vyložená šestka, co většinou byl jenom mezi stoperama, no, před stoperama, bral si nízko balón a vlastně vytvářel jsem spíš šance, nebo spíš jsem byl ve výstavbě té hry, než že bych byl nějak nebezpečný vůči té soupeřové brance, a trenér Kováč vlastně udělal ten největší krok jako pro mě, že mě posunul jako kdyby výš, a už tolikrát jsem neměl třeba častokrát míč na noze, ale vyčkával jsem, byl jsem trpělivý pro různé situace v té spíš té útočné třetině, a tam jsem pak byl nebezpečný a přicházely ty čísla. Což byly hezký čísla, to jsme viděli minulou sezónu, snad co jsme si koukali, 9 gólů, teď už jsi na 10. No. A jak se ti vůbec odskázalo z těch Pardubic? Samozřejmě jsi šel, že jo, zatím, jak jsi říkal, zahraničí a tak dále, ale měli jsi tam asi, že jo, očividně dobrou partu. Jsme říkali, že tam máš asi i dobrýho, že jo, kamaráda, co jsem pochopil, Míšu, že jo, Hlavatýho a tak dále. Tak asi se ti tam nevopouštěl lehce, nebo jsi furt v kontaktu s klukama? Jo, jsem, tak s Míšou Hlavatým jsem fakt každý den, jako voláme si docela často, ale jak říkáš, nebylo to jednoduchý, ale to ve fotbale prostě tak chodí, a jako v těch českých kabinách ty party jsou fakt skvělý, jsou to takový druhý rodiny, takže co se týče tady toho, tak se nikdy neodchází. Neodchází dobře někam jinam, ale jak říkám, no, je to fotbal a nějak jsme asi všichni věděli, že v Pardubicích nebudou do konce kariéry, no. Takže tak, no. Jo, tak teď se dostáváme na to, co tady máme dál. Tak jak dopadne liga? Co myslíš? Kdo bude nahoře a kdo naopak dole? Protože Pardubice jakoby tam jsou, ale teď jsou tam i další adepti, tak jak to předpokládáš, ten spodek, že dopadne? Hele, ten spodek nedokázal bych si nějak typnout, protože tam je to fakt nevyspytatelný. Teď ty týmy jsou fakt ještě na tom spodku, fakt každý ten tým je vyrovnaný. Ale co se týče Pardubic, tak si myslím, že by to nemělo být tak jinou sezonu a že se vyhnou té baráži, že jim moc věřím. A když bych si měl takhle vytipovat ty tři mančafty, co budou na těch tří posledních místech, tak si myslím, že to bude Karviná, Zlín a Budějky. Karviná, Zlín, Budějky. Uvidíme. A nahoře?
Jo, tam to je těžký, no. Tak jako víme, že Slavia a Sparta jsou asi momentálně jako fakt odstřelení od toho zbytku, že ani moc, že Plzeň taky se k ním přibližuje, ale furt jim něco chybí do toho, aby byl na stejné rovně jak Slavka a Sparta, ti si to prostě mezi sebou rozdají, no. Tam bude rozhodovat každá maličkost, každá nějaká ztráta bodu a hlavně derby budou rozhodovat, no, takže. Takže uvidíme, no. A ty, Marťas, co tam vidíš dole? Kdo tam skončí? Ale já si myslím, že jako ty Budějovice jsou tam dost namočený, asi je tam to vypadá ani nikdo nechce, když jsem viděl i to přes to a tedy, takže ty si myslím, že tam je to jasný. A jako ten Zlín Karviná mi přijde taky jako dost jako reálný, že se tam budou jako dole motat. A nicméně asi myslím, a že to tak dlouhodobě je, že vlastně ty týmy, co skončí jako druhý a třetí od konce, že potom s tím, jakoby s tou špičkou té druhé ligy, si víceméně jako většinou poradí a nakonec ty lidi zůstanou. Jo? Takže víš, si myslím, že... Víš, kdo tam je nahoře. Vím, kdo tam je, ale i přesto si to myslím. Vím, kdo tam je, ale je to prostě tak historické a myslím si, že jakože ty Budějovice nechci úplně odepisovat, měli tam teďka nějaký jako záblesk a tedy, ale za mě ty Budějky jsou jasný a jak říkám, myslím si, že většinou ty týmy, co jsou druhý, třetí od konce, tak většinou to vždycky zvládají tu koncovku, takže tak za mě. Je to teď vidět. Domino, náš společný kamarád Pavel Bucha, Cincinnati, vypadá to jako velmi zajímavý angažmá, tak nevím, jestli jste si nějak dopodrobna spolu volali, protože jsme si vlastně minulý týden, tak jsem se ho ptal, co a jak, jak ten život tam je, tak co na to říkáš? Asi vypadá to wow. No, jsem strašně rád za něj, fakt, že jo? Fakt moc, vlastně volali jsme si nevím, před 5 dnama, myslím, a všechno jsme to probírali, asi 2 hodiny jsme si volali a jsem fakt za něj rád, že se to upeklo, protože pro něho taky jako to zahraničí je fakt skvělý a myslím si, že už nějak klepali na dveře v Plzni, aby nějak odešel, takže myslím, že to bylo v pravou chvíli a myslím, že to je fakt skvělý krok pro něj. Jako vypadá to všechno to zázemí jako fakt moc hezky, no. A další tvůj kamarád Michal Hlavatý, tak kam s ním? Hele, kam ho prodáme? Prej se uvidí v létě, ale jako a já jsem to tak měl vlastně minulou sezonu v Pardubicích, že každý se mě ptal takhle v únoru, v březnu, kde budu v létě a tak, ale vy to v tu dobu nemáte hlavě, vy chcete odvést maximum prostě pro ty Pardubice, hlavně se zachránit nebo být někde ve středu tabulky a mít klid a všechno řešit až po sezóně, takže já si myslím, že on je teď nastavený v hlavě, aby odvedl maximum pro Pardubice a jestli bude něco řešit, nějaké konkrétní věci, tak spíš až po sezóně. A mě zajímá, co teďka ta Breda, je to klub, kde si říkáš, že teďka třeba 2, 3, 4 roky budeš a bude to nějaký další odrazový můstek, samozřejmě ideálně by bylo, abyste že jo, udělali ten krásný finish, že byste šli nahoru, že bys tam někde 2, 3 roky zůstal a pak se posunul zase o stanici dál. Bereš to jako takhle? Tak teď už jo, když jsem sem přicházel, tak jsem to fakt bral ze vší pokorou, že buď to zvládnu ten zahraniční fotbal, nebo ne, že když tak se můžu vrátit do Česka někam a dohrát to nějak tou kariéru, ale obrátilo se to tak, že vlastně se mi tady zadařilo, jsem vlastně nejlepší střelec týmu a beru to tak, že by to aj klidně ten odrazový můstek někam výš mohl být. No. Dobrý, tak budem držet palce. Za nás asi všechno, co jsme se No, já mám ještě jednu nebo takovou věc. Ještě, já mám čas. Já jsem se samozřejmě, když jsme spolu měli jako ten hovor, pár kluků zeptal, jako co mi třeba o tobě řeknou. Ale všichni mi řekli, že jsi super kluk, kámoš do kabiny, že dneska si žádnou prdel, ale nikdo na tebe neměl žádnou jobovku, tak se říkám, tyvo, jak by se popsal jako ty, jako Dominik Janošek, říkám, řekni nám nějakou perlu, nebo jaký vlastně jsi, protože nikdo na tebe neřekl nic špatného, všichni tě chválí, říkám si, ty on snad nemá žádnou, jako, žádnou kaňku. Jo, to nevím. To fakt nevím.
Možná někdy jsem nepříjemný na tréninku, když prohrávám, tak jsem nepříjemný vůči kluku, ale to jsou momentální emoce vždycky, protože fakt nesnáším prohry, ale jinak takhle se snažím být na všechny milej, jsem takový hodně komunikativní typ, takže potřebuji být nějak ve středu vždycky té pozornosti s těma klukama, dělat srandu, takže Ale to jsem chtěl říct, že vlastně, takhle to vnímají kluci. Jak říkám, byly to kluci, hele, byly to Pardubice, Boleslav, Plzeň a slyšel jsem na tebe jenom pozitivní věci, takže si myslím, že to o něčem svědčí a že je to dobře, takže klapu jen tak dál. Ano. Děkuju moc. Tak budem držet palce, ať ty čísla minimálně zdvojnásobíš, tady ty. A děkuju. Ať se ti třeba podaří ten krůček ještě dál a děkujem, že jsi tady za náma připojil. Takže Dominik Janošek. Díky moc za pozvání. Díky moc, držíme palce. Díky, tak jo. Ahoj. Čau, čau. Ahoj.